Vážená komise, milí posluchači, jmenuji se Eliška Rohlíková a jsem studentka církevního gymnázia v Plzni v maturitním ročníku. Při této prezentaci bych vám ráda představila moji práci na téma Můj život s dyslexií. O čem přesně budu při této prezentaci mluvit? Nejdřív vám sdělím moji hlavní motivaci, proč jsem s touto prací začala a její cíl. Poté vám řeknu něco málo o teoretické části a praktické části s jejími výsledky. A nakonec vám představím výslednou infografiku a možnosti jejího použití. Proč jsem si jako hlavní téma vybrala právě dyslexii? Již od základní školy u mě byla diagnostikována dyslexie. Je v mém životě přítomná každý den. Velmi často se setkávám s tím, že lidi neví, co dyslexie je nebo jak se projevuje. To velmi často vede k nedorozumění nebo dokonce k problémům. Chtěla jsem tedy vytvořit něco, co by pomohlo rodinám, blízkým přátelům, spolužákům nebo spolupracovníkům dyslektiků při každodenních nesnázích, které tato porucha přináší. V teoretické části mé práce bylo potřeba nejprve jasně definovat specifické poruchy učení. Převážně jsem se soustředila na dyslexii. Definice z psychologického slovníku od autorů Hartl-Hartlová je: dyslexie je vývojová porucha čtení, která je buďto vrozená, nebo získaná při poškození mozku. Je to nejčastější forma specifické poruchy učení. Projevuje se nesnázemi při učení se číst při zachované inteligenci. Definovala jsem v mé práci i jiné, jako například dysgrafii, která dyslexii často doprovází, nebo dysortografii, anebo například dyskalkulii. Při zpracování této části jsem čerpala z dostupné literatury v oblasti speciální pedagogiky a psychologie. V rámci praktické části jsem připravila 37 otázek, které jsem formou elektronického dotazníku nebo online rozhovoru položila respondentům. Tyto otázky jsem rozdělila do 4 sekcí, které jsou osobní život a dyslexie, školní život a dyslexie, práce a dyslexie a závěrečné doporučení. Vyhodnocení získaných dat pak probíhalo formou obsahové analýzy. Co se charakteristiky respondentů týče, podařilo se mi získat 14 dyslektiků, z nichž 11 mi vyplnilo elektronický dotazník a se 3 jsem absolvovala rozhovor. Jednalo se o 7 žen a 7 mužů ve věku 20 až 58 let. V sekci osobní život a dyslexie se řešila dyslexie na několika rovinách. Dyslexie ovlivňuje u respondentů nejvíce práci s textem. Pomalu a s chybami čtou, slova nedočítají nebo kompletně přeskakují. Čtení jako takové je pro ně velmi vyčerpávající. To ovlivňuje i jejich schopnost pamatovat si psaný text, což mnohé nutilo najít další způsoby, jak střebávat informace. Dyslexie je často dědičná. Několik respondentů zmínilo, že mají rodiče dyslektiky, kteří jim následně pomohli s jejich poruchou. To však nebylo pravidlo pro všechny respondenty. Někteří uvedli, že podporu jejich rodin nemají. Dále popisovali, jaký měla a má dyslexie vliv na jejich sebevědomí a spokojenost. Když se respondenti měli zamyslet, jak by vypadal jejich život bez poruchy, shodli se na tom, že by určitě cítili méně stresu. V sekci školní život a dyslexie se převážně řešila pomoc, která byla nebo naopak nebyla poskytnuta. Respondenti, kteřím byla dyslexie diagnostikována již na základní škole, měli ve škole vypracovaný individuální plán. U většiny respondentů na něj však nebyl brán příliš velký ohled. Když už jim někdo pomohl, tak jejich kamarádi nebo rodiče. Respondenti také sdíleli jejich zkušenosti s šikanou, a to především ze strany učitelů, kteří je zesměšovali před spolužáky, ponižovali je a považovali je za hloupé a neschopné. V práci se nejvíce problémů týkalo psaní e-mailů, komunikací s kolegy a zákazníky a vyplňování oficiálních dokumentů. Někteří respondenti uvádějí, že je dyslexie pozitivně ovlivnila při výběru povolání. Vybrali si tak práci, která by je jinak ani nenapadla. V poslední sekci závěrečné doporučení jsem se respondentů ptala, co by doporučil mladému dyslektikovi, jeho rodině a okolí. Pro dyslektika se respondenti shodli převážně na tom, že se s poruchou musí smířit a začít na sobě pracovat. Nezdávat se a soustředit se na své ostatní kvality. Jak hezky vystihl jeden respondent, dyslexie někde vezme a jinde zase přidá. A pro rodinu a okolí, neponižovat dítě s poruchou, být chápavý a podpořit ho. Další konkrétní náměty byly podkladem pro vytvoření infografiky,
kterou můžete vidět zde na prezentaci. Na infografice je uvedena definice, napsaná s přeházenými písmeny. Cílem je ukázat, jak přibližně dyslektik vidí psaný text a jaké úsilí musí vyvinout proto, aby psaný text rozluštil. V další části je uvedeno, že pro dyslektika je těžké plynulé čtení bez chyb, práce v časovém limitu, psaní, včetně psaní poznámek a učení nazpaměť. Infografiku jsem se snažila pojmout pozitivně, takže jsou zde uvedené i silné stránky dyslektiků. To, že dokážou rychle řešit problémy, jsou kreativní, vnímaví a mají dobré pozorovací schopnosti. Těžištěm celé infografiky jsou pak jednotlivá doporučení, která jsem sestavila po prostudování výpovědí respondentů šetření. Jsou tu dvě části. Jaké triky mohou dyslektikovi pomoci a potom jak mohu dyslektikovi pomoci já. V části, jaké triky mohou dyslektikovi pomoci, jsou uvedeny následující náměty. Požádat vždy o dostatek času na splnění úkolu. Po napsání textu si dát chvíli pauzu a pak text znovu přečíst. Požádat přátele a blízké o pomoc s kontrolou textu. Používat elektronickou kontrolu pravopisu. Využívat audioknihy a další audiovizuální materiály. Včas se poradit s odborníkem. Pracovat na sobě a hlavně nic nezdávat. V části, jak mohu dyslektikovi pomoci já, je uvedeno. Dodávat odvahu a podporu. Vyhradit víc času na splnění úkolu. Komunikovat víc obrázky nebo audio. Rozdělit informace na kratší části. Neopravovat každou maličkost. Neponižovat. Neposmívat se. Zeptat se, s čím by dyslektik potřeboval pomoci. Nabídnout pomoc při kontrole textu. Nenutit dyslektika číst nahlas. Nabídnout přečtení nahlas pro snazší pochopení zadání. Nabídnout pomoc při pořízení poznámek a zápisků. V zápětí infografiky byl prostor i pro krátké motivační sdělení. A to pozor, dyslexie není chyba inteligence. Einstein byl taky dyslektik. Infografika může být použitá jako plakát do škol na nástěnky, na Facebook nebo jako letáček pro rodinu a přátelé dyslektiků. V odborné práci, která se týká dyslexie, bych ráda pokračovala i do budoucna, a to v rámci studia oboru psychologie nebo speciální pedagogiky. Tímto bych ráda ukončila svoji prezentaci. Děkuji za vaši pozornost.